Myslíš, že až Pepo nezemře, tak se rozdělíte? Měli bychom vést rodinu spolu, podle všeho. Při dodávce jednomu klientovi nám pár Irčanů zničilo kvalitní zboží. A to si přece nenecháme líbit. Za navštívení Lost Heaven tě pozdravuje Don Pepone. Dej se nás bavit, pomalu, ale jistě. Doděláme tenhle kšeft a zavoláme Peponem. No podívejme, kdo to tady je. Myslím, že je čas. Ukážeme těm irským parchantům, proč se do nás nesrat.